zdarec, takže dneska si uděláme domácí sírovou pikantní pomazánku a do toho si uděláme ještě domácí majonézu. Budeme potřebovat sír, mám tady goudu 48%, 400 gramů, mám tady 4 stroužky česneku takové větší, užičku sladké červené papriky a půl užičky chili. Potom do té majonéze budu potřebovat vlastně jednu užičku plnotučné hořčice, 2 deci oleja, 1 vajíčko, takový jenom náprstek octa, čo majonéza má být s octem, a sůl a pepř. Pepř budu dávat do pomazánky, sůl a i do majonéze. No a dělat to budeme tyčovým mixérem v půl litru. Nejdřív si uděláme tu majonézu, ať nám teda v ledničce pěkně chládne a pak si budeme struhat sýr. Tomu vajíčko celé a se žloutkem podám do toho půl litru. Vajíčko by nemělo být úplně struhné z ledničky, mělo by mět aspoň trošku se blíží té pokojové teplotě. Naliju tam 2 decky toho oleja. Tak. Další věc bude ten ocet, ten prstík nám je takový. No a teď tam musíme vyškrábnout tu plnotučnou hořčicu. To je jedna uhička, to tam vyškrábneme. To nám stačí a to je na majonézu všecko. Vemu tyčák a budu vytahovat kdyby nahoru, jo, tu majonézu. Trošku přisolíme. Vytáhnu teďkom ven. To nám stačí a jdeme pokračovat. Tak, majonéza je hotová. Já si to uklidím, otřu si mixér, jak budeme pokračovat. Takže majonéz máme hotovou. Viděli jste, že to není nic složitého. Kdyby se vám stalo, že vám to hodně zřídne, tak stačí to dát do ledničky, ten polijte s tím tu majonézu, pak znovu vyšlehat. Jo, mělo by to pomoct. V většině případů teda. Jdeme pokračovat tím, že se nastruháme sýr. Teď si vezmu to struhadlo, co nejjemnější mám, a jdu se nastruhat ten sýr. Takže sýr nastruhaný, dáme si česnek, dáme česnek zase na tento struhadelku, co já mám, nějakou kašičku do toho, kdo to nemá, tak to normálně prožene tím lísem na česnek, co máte doma. Takže česnek tam máme, teď nastává čas dát papriku, tam si dám jednu kávovou lžičku, takovou to asi ty papriky. Tady mám to chili, lžičky, tam dám. Teď si to osolím, použiju tady toto sypátko na sůl, pak si když to rozsolíme, až to chutnáme. Tak asi. A namalu tam pepř. Teď nastal čas tam dát tu majonézu, tak ho tam takto vytřu. Pokud možná bez zbytku. Jdeme si to zamíchat, tady tu stěrku drobna. Z kraju to bude blbě, ale jak se nám ta majonéza dostane do toho sýra, tak to bude lepší.
pomazánku mám zamíchanou, jdem sudat na chleba, je vhodná třeba na jednohubky, nebo jenom tak na svačinku na chleba, na snídaní, cokoliv. Já si to navazím na chleba a ukážu mi si to na chlebíku. Takže tak to vypadá, toto je výsledek. Oproti kupované pikantní sírové pomazánce tam jsou tři zásadní rozdíly. Jeden je ten, že víš, co jíš, to znamená díky té domácí majonéze tam nejsou žádné emulgátory, stabilizátory, prostě je to poctivé. Druhý rozdíl je ten, že pálí víc než ta pikantní z obchodu, protože ta pikantní z obchodu není prostě vůbec pikantní, takže toto je malinko ostřejší. A třetí věc je, že tam opravdu je sír, když to koupíte v obchodě, tak tam je trochu síra, jestli to vůbec teda sír je, a hromada majonézy. Jo? Tady to majonézy je minimum, to znamená, že opravdu jíme ten sír a nepotřebujeme tam spat třikrát tolik tučné majonézy, co třeba v obchodě. Takže já doufám, že vyzkoušáte třeba teď zrovna na Silvestra nebo jenom na svačinku a přeju vám dobrou chuť.